Na levém břehu Labe v Jiráskových Sadech v Hradci Králové začaly práce na opravě levého břehu Labe mezi jezem Hučák a soutokem s Orlicí, včetně území přímo na soutoku. Už v měsíci březnu bylo území předáno zhotoviteli akce, který provedl nezbytné kácení stromů. Teď se začne opravovat a odstraňovat sediment z levého břehu řeky Labe. Na soutoku v Hradci Králové dojde k úpravám levého břehu Labe mezi jezem Hučák a vlastním soutokem s Orlicí. To koryto je na levém břehu trochu zanesené, protože je to vnitřní oblouk, takže se tam ukládají sedimenty. Je potřeba znova to koryto rozšířit, aby ta jeho průtočná kapacita vyhovovala i v případě zvýšených povodňových průtoků. Když půjdeme směrem od Hučáku, tak je tam kousek zdi, která je v pořádku, pak je kousek zdi, kde jsou kameny nebo zdi kamenného opevnění, kde jsou kameny uloženy na sucho a ta není v pořádku, ta se bude muset předělat, ale hlavní práce budou ještě kousek dál k soutoku a to se bude týkat odstranění právě těch sedimentů, jak z břehu, tak z koryta řeky. Práce budou realizovány přímo z vodní hladiny i ze břehů. Práce budou probíhat z vody, protože je sem stížený přístup a nechtěli jsme tím zatížit tady park, takže tady bude ukotvený prám, na kterém bude bagr, případně některé věci se budou dělat ze břehu bagrem a ten vytěžený sediment, případně pak kámen na to kamenné opevnění se bude dovážet loděmi po Labi z nějaké deponie, která bude odsud vzdálená asi 1500 metrů po proudu. Lokalita se nachází v městské památkové zóně Hradec Králové. Všechny připravované práce byly projednány a odsouhlaseny magistrátem města Hradec Králové a dalšími dotčenými subjekty. Samotné úpravy levého břehu Labe na soutoku se částečně dotknou i návštěvníků této části východočeské metropole. Bude tady omezen přístup na tenhle břeh přímo v parku, bude to všechno označeno a v podstatě to nebude znamenat žádný výhodnou větší újmu. Práce by měly začít na konci dubna, až pomine nebezpečí průchodu zvýšených vod z Krkonoš a dokončeny by měly být do polovičky příštího roku. Ukončení prací předpokládá povodí Labe v roce 2020. Návštěvníci parku se mohou s akcí seznámit na informačních tabulích, které byly umístěny u obou vchodů do parku.